Milí poutníci, jsme ve svatém roce milosrdenství a já vás zvu do svatyně Božího milosrdenství do Krakova Legievník. Dáli Bůh, já bych tam ta rád došel 28. května. A nejenom já, ale se mnou i kolegové proglasáci a lidé, další lidé z médií. Nejenom oni, ale také kněží, biskupové v čele s Dominikem kardinálem Dukou. Zvu tedy také vás, kteří jinak jezdíváte na pouť médií na svatý Hostýn, ta letos nebude. A zvu zejména vás, starší a vás velmi mladé, kteří byste nejeli v létě na setkání mladých s papežem Františkem. To setkání tam bude právě 2 měsíce po naší návštěvě. Tak se jeďte na ta místa podívat. Budeme se spolu radovat, modlit, naslouchat, koncertovat. Bude to krásné setkání. Jeďte tam se svými cestovkami, jeďte tam s farními autobusy, jeďte tam po svých. Nezapomeňte se přihlásit o poutnický balíček, který bude na památku a také na podporu toho setkání. No a všechno, co jsem řekl, tak je k dočtení na webu pouť2016.proglas.cz. Tak se na vás těším. Ahoj!